Nazdar, nazdar, vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu ze 7 Days to Die, den čtvrtý na nový mapě, se mnou Smoke Dealerem a Karbim, Tomíkem a Angie. Ahoj. Čau, čau. Angie, pozdrav. Párkrát s parťákem Karbim, Angie a Tomíkem, ne? Tak parťačkou, Angie, fajn. Počkej, odkdy je ona parťačka? To je fakt. Co si myslíš o sobě, Angie, jsi nějaká namyšlená, ne? Tak ten pes mě trošku zrechtil, no. Já ještě furt běžím domů, kvůli tomu, jak jsem minulou noc skvěle umřel. Nic. To bylo fakt pořešený úplně božsky. Sedl jsem si prdelí do ohniště a chytli mi trenky. A tady je teďko tadyhle divný klif, který nemůžu přelíst. Přelézt. Mám tady trošku problém. S tím, jo. Jak jsi říkal, nerfnutým psem. Není moc nerfnutý, viď? Ne, to teda není. A našel jsem hřebíky. No. Teď je to totální opečko, ten pes debilní. Taky mě zabil. To jo, ale podle toho, podle jejich change logu, už tě nebude chaseovat díl než 18 vteřin. No to je hezký, ale zabije tě za dvě. To jo no, to o tom tam moc nepsali teda. Víte co? Je vevnitř, nechoď, ne až za kraj venku. Máme tady jelena. To je dement ten pes. Kdo to vymyslel? A celou dobu běžím na špatnou stranu. Člověk z FunPimps vymyslel psa, až dostane do huby. O. Ty psi byli vždycky hrozně OP, co? No, já jsem hajzlu, už nemůžu. No. Hrabě nebreč, ježišmarja. Kdo vymyslel psy? Tady kripl vymyslel debilní zvířata na čtyřech nohách. Já to pípat nebudu. Nemusíš. Potřebuješ vyjádřit svůj názor, viď? Jo. Tohle běhání mi zabije. Snáším čukli. A korné v téhle hře. Hele, já jsem vlastně u toho městečka, já do toho městečka teďka vlítnu, když jsem tu. Seberu recept na Forge a profit. Zapte toho čukla někdo. Hele, králík. Tyba tamhle tu stěl. Už jste zabili toho psa? Jsi zachránce. Dobrá práce, Tome, dobrá práce. Dostaneš kuře k večeři. Sakra, je tady ale jako nějak moc zombáků a já nemám nějak žádný nástroj, kterým bych se mohl vloupat do některého z těchto baráků. Nevíte někdo, čím si zvýším wellness, protože už mám jenom takovej jako hrozně malinký sloupeček. Já mám taky ten wellness úplně špatný. Já myslím, že když budeš žrat antibiotika, tak ti to zvýší fuck. Tak, god damn it, proč jsou ty zombíci hned všude, kde jsem já? Taky budeme muset hodně jíst jídlo, aby nám to zvýšilo wellness. Jakože normální jídlo, prostě uvařený a... Zvýšil antibiotika, no. Antibiotika, prostě když sežereš, tak je to jakoby jednorázový boost. Já jsem level 3. Jo, já taky nějak leveluju, ale furt nevím, jako kdy si můžu dát třeba nějaký skilly nebo něco. No, to tady taky netuším, jestli to tady vůbec je. Oh shit! Se tady prohlížím. Já jsem Jelena. Inventář. Dobrý, já jsem je teďko chtěl odlákat od toho baráku a zkusím se tam vloupat teďko. Já ulovila Jelena. Jeleň? Jelena. Pochvál tě, mané. CG, dobrý. Děkuju. Teď to ještě uvař a přines mi to, protože mám hlad. A já vůbec hlad nemám, já jsem ještě ani raz z této mapy nejedla. Ho! Ho! Já mám pistoli! A máš náboje do ní? Jo. Krásná práce. Dobrý. Kdo tady maká venku? Oh shit! To já, jo. Já jsem byla lovit. Já už nemám dřevo. Oh. Já mám. Dammit. Ne, zombíku? Oh shit. Rychle. Chtělo by to natěžit kameny a nějak si udělat zeď, která není tak hrozně lehce probořitelná. Oh. No to potřebujeme Forge, ne?
Ty vole, takový únik. A já krvácím, počkej, tak to asi... Sbohem, krutý světe! Držím trofej v ruce, abych umřel se ctí. Tady mám batůžek. No, prázdný, někdo mi ho vybral. Dík, chlapi. Ale půjde. Ne. Ty ve, kdybych si nezničil ten bedroll, tak jsem u vás hned. Já se možná portnu. Jaký na to máte to názor? Pando. No. Tak jo. To znělo jako jo. A trošku to přepnulo. Au. Víš, jenom prostě, aby jsme tady potom nekoukali 60 minut, jak já jenom běhám. 200 a 1000. Tady to portování je takový retardovaný. Jo, hele, já už to tu mám nastavený. Už jsem to zkoušel jednou totiž. Já jsem doma! Jsem taky pryč. Mě zničili postěl. Hej, bando. Jo, ty tady nemáš postel, má tady postel jenom Karby. A Tomík. To moje jediná postel přežila. To já jsem se konečně dostal domů. Sice jsem se portnul, teď dostanu hate v chatu, že podvádím. Všichni nám dej pryč sup a... Hele, ty tady je mrtvo, co jste tady dělali večer, sakra? To jsme dělali až ráno. Dám ti konfír. Teď ráno. Jdu další. O, level 5, easy hoši, easy. Hej, ta pistole je nějaká, má novou tu texturu, nebo něco. Ty mám strašně citlivou myš, ty na někoho namířit na hlavu. Já těmi, kde se tady furt berou? Má 3 rány do hlavy, teď padají. Někdy i na jednu. Málo kdy, ale padají. Myslím z té pistole. Jako ty blouteři, ty tlustěši. Ha, on nám přines knížku. Doufám, že aspoň na Forge. Já nevím, co to je. Hunting Rifle Book. Tak to je k hovnu. To se hodí. Chce někdo Hunting Rifle? Mám, jo. Padly dvě. Jo. Řek, tak to Mík je nejblíž. Ale ty jsi řekl první. Tak Tome, tomu už mi poděkoval, máš smůlu. Tome, mačkej Ečko. Mačkej Ečko. Tady je. Dobrý. Prohledávaj ty mrtvoláky, oni mají u sebe knížky. Ty víte, jaký tady bude bordel z těch mrtvol? Tady bude prostě... Má vrstva prostě masa. Takový tý masný půdy. Jestli vážně zamýšleli, abychom se vyhýbali boji, tak... I nám se neměli posílat 300 každý ráno. Jo, no, to tak jako mohli trošku... Mám 4 plechovky! A nice. Dělím mesa. A Forge umíme už? Ne. Sakra. Hej, pojďte týme, půjdeme všichni do toho města. A prostě přinesem si recept na Forge, ať to stojí cokoliv. Nemůžu, smrdím po masu. Tak ho sněz. Surový. Jasně, buď trošku zálesák, ne? No. Ty jak se mi nakloní vždycky ta hlava, když lezu do baráku, to je potravný. Jo, no, je to trošičku. Můžeme jít, jo? Dobrý. No. Já nemám u sebe žádný. Jasně, běžte bez NG, že jo? Já mám úplně plný inventář. Bože, NG, vole, ještě chvilku nadávej a skočím po tobě, vole. Zkouš, no. Já mám úplně plný inventář. Jestli chceš jít, tak pojď. Stor? Ne, nemůžu, nestíhám. Tak máš smůlu, tak tady zůstaneš. A je to... Karby, řekni mu něco. Smuku něco, ne? No, tak fajn. Půjdu doma. Akra. 15, tyhle ty oleje hodíme na zem, protože tady... Chtěl by to bedne jako možná. Já jsem další, ale musím se do ní vypráznit. Nice. To vydáme sem kameny. Ty ještě dřevo by se sem hodilo někam dát. Třeba i místo tady z těch... K čemu jsou nám ty červené kytky smradlový? Pryč ní. Peří. Smradlový sandwich zahodím. Gunpowder tady máme. Výborně. Co tady se... Nic nevejde.
Máme bordel v bednách, no. To se dalo čekat. Musíme na výpravu, pojďte přátelé. Už fakt ale. Wellness plus jedna. Přety. No a můžem. Já tady ještě venku položím židli jednu, tady může sedat víc lidí. No. Tak můžem. Jo, venku bude sedět určitě spousta lidí, když je to tam bezpečný. Ale ne, začínali jsme náhodou na wellness 100? Ne, na 50, ne? Mám pocit. No. Počkej, já si jenom vzpomenu, kterým směrem to bylo, jo? Jo, tudy. Tudy to fakt... 53 totiž, což není úplně jako... optimální. Angie je doma zase, ta se na nás vysrala. S náma nejde. Ty běháče, kdyby si byl v takový písničce s tím, jak tam pršelo, běhal si s deštníkem. Dancing in the rain? Jo to. I'm dancing in the rain. No. Asi mě nechám spíš zpívání s tebou. Ale ať na to vždycky šlo. Hele, já mám u sebe kousek masa, takže já budu odlákávat, vy můžete jít lootovat. Okej. Okay. Oni mě ucejtí, já je pohandluju. O, teď se tady vygenerovala asi horda vedle. Tak teď bych nerad smrdil. Trošku to stočíme doprava. O. Blbý, veď? To jsou keře, to nejsou zombíci. Strašíš. Trošku doleva se otočte, já jsem to přeběh, jak jsem se bál tý hordy. No a jsme tu. Vidíte, jak je to kousek? NG vybrala krásný místo na bydlení. Že já jsem se v té druhé epizodě vůbec vydával někam jinam. Mimochodem, jednou mě trefí zombík, ale po... Po čem? Po čemkoliv. Je tady další pistol. Oh shit! Holy... Budu potřebovat, aby nám někdo odsmrdil zombíky. Já už jsem byl vevnitř, sakra, co se tady flákáte? Chce někdo pistoli? Jo. Chceš jít doma? God damn it! Dej, Karby mu. Karby má luk, tak tady máš pistoli. Doufám, že máš do ní. Bacha záda, já! Jo, počkej, ta druhá pistole, co jsem vzal, je rozbita. Shit. Zombie. Takže já jsem ti dal jedinou funkční pistoli, co máme, jo. Mary. A uložil jsi si postěl? Ne. Vadí to. Já to jo. Já neumřu. S trochou štěstí. Hele, já jdu probíhat ty baráky, zatím to tady kroťte. Vypadá to, že plán se vyvinul trošku jinak. Tak mírně. Než jsme původně, hele, kuchyně. Tyba, tady byly tři hrnce v jedné troubě. Tyba, ale žádná knížka. Jdu nahoru do patra. Huf! A ne! Ne! Co tam bylo? Zombáci. Pojď ten tlustej, co tě rozkopil na dvě rány. Tak to bylo rychlý, ale naštěstí ty věci, co jsem pozbíral, mám v baťohu. Ale taky nejseš doma. Já bych využil magických sil, které máme k dispozici. Jo. Minus 600 plus 800. Nečítu. Ne, jdeš. Já tady v tom sklepě vidím úplný kulový. Jsem tu zpátky. Já to dělám jenom kvůli vám, diváci, abyste se nemuseli koukat, jak furt běhám, jo? To není, že bych cheatoval, protože jsem línej. Ne. Vážně? No, v tom barácku jsou zombíci. Všimli jste si toho? To fuck. Já na tady je židle. Dvě dokonce. Ahoj kamarádi. Do toho domu se tak hrozně těžko vleze. Ne, zombíci pitomí. Bacha smůku, jsou tady jo, jsou nahoře.
A dokonce Jo, nás zvyk. tady jsem předtím umřel asi. No dobré, ne, já jsem mu otevřel teď ten barák. Mhm. To je těžký, když nemáme zbraně. Veď. Ale my nemůžeme mít zbraně, dokud neseženeme tu smradlovou knížku na Forge. Jo, je to těžký, jo. Je to makačka být jednička. To jo. To povídej mi o tom. O. Dobrý no, v chladňáku bylo úplný prd. To doslova, nebo? To je doslova, no. Byl tam prd ve skleničce. No to pak, to je paráda. A je dobrý, že ty bloky se dají podlejzat, že když tam máte jenom jakoby tu barikádu. Ale nepodlejzej. Prostě můžeš prolézt jeden blok vysokou bariérou. Sakra, my budeme mít hrnců. Začíná noc. Sakra. Ale kafe. Tady by měl být někde ten gun safe, ne? Nebo něco. Sakra, tady nic nevidím. Medicine cabinet. Nic. Už taky je docela nic nevidím, jako. Takový šero. Takový divný. Ale další pistole, výborně. Tak už nějaký zbraně budeme mít. Jo. Myslím, že to je nějaká extra výhra, ale budeme. No tak tobě jsem dal jednu pistoli, ne? No, to... Nazdar. Nazdar. Zkouknu ještě, co je na střeše. Bychom tady mohli přečkat noc, co? To nebude moc optimální. Hele, jídlo tu je, pití tu je. A jsme docela na vysokém pointu, takže když zaděláme tu... Když si vlezeme na tu střechu, zaděláme to. Tak se sem nedostanou, ráno můžeme dojít domů. Co? Tak jo. Co, Tome? Ty už si běžel domů, viď? Ne, já jsem tady v jednom domě. Doufám. A nemá tě už tomu náhodou? Že mě tady nenajdou. A víš, kde jsme my? Tak už mě našli. Sakra. Tome, ne! Neběhá už zombejci rychlo? Ještě ní. A čím to zaděláme jenom tak, by the way? Já mám nějaký dřevo. Asi dvě prkna. No. Ale mám hlínu, počkej. Dá se ta hlína pokládat, tohle? Tak já se skovám a... Hotovo. Režijem. Takový lejno, ne, jak je na tom položený. Počkej, jsem zapomněl, že ještě musí projít Tomík. Co, kam? K nám na střechu. To jsi to zase vymyslel. A dostanu se tam, nebo? Už ne. Jo? Jo, oni už začali běhat, tak já běžím domů. Nebo se nechám zabít. Ne, to mě ne! Sakra, ne, jako... Ty tam ale nemáš sleeping bag, ne? Jo, máš? Mám. Si potřebuji zvýšit wellness. Angie umřela. Ne? Ne, já jsem umřel. Ono to píše od zhora, ne od spoda. No od zhora mám Carby join the game. Jo no, ono je to úplně roz... Špatný je to. Ten lok je fakt divný. Karbáku, jsme tady spolu na romantický střeše. Čím si ukrátíme chvíli? Já ti musím ukázat svoji novou čepičku. Sleduj. Mám tady dva borůvkové koláče. Kdo je doma? Já. A, Tomíkou. Tomíkou? Ty vole, ale... Mám 16 nábojů do pistole Karby, kdyby jako šlo fakt do tujího. A mám dva hrnce na vaření. Já mám jeden. A 6. Tohle je další. No, Angie, budeš mít pěkný nádobíčko doma. Však já už jdem varit. Právě. Jako našel jsem tady milion konzerv. Doufal jsem, že když sežeru jednu a napiju se, že mi to zvýší wellness. Nestalo se. Já mám wellness 54 z 200. Tome, ale však tohle nejde, ne? Kde jsi to poznal? Co? Však varit se to maso. Jo, to ale... maso můžeš... Já jsem na tu střechu dosadil. Na sticích. Však ano, tak... Karby, nemůžeš mluvit. Já jsem na tu střechu, když tak zasadím tak. Nějaký žaludy tady. Nevidím. Kde? Před tebou. Nevidím. Já mám fakt takovou tmu, že nevidím. To já jako docela vidím. Ještě něco, málo.
Jako rozpoznám, jako když se kouknu tam do dály, tak vidím tam to světlo v uvozovkách, ale... Ale objekty před sebou ne... O, tady už to vidím! Ale je to ono fakt... To, ono to na tom betonu roste právě. Je to fakt temný, ty čeče. Tak. Deep. Deep. Mám short iron pipe, kdyby náhodou. Tak jo, my tady nějak přežijeme noc, to by bylo pro tadyhle epizodu všechno. Díky, že jste se dívali a... Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud nemáte, dejte si odběr, dnes meškáte další díly. Sdílejte mezi své přátelé a uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj, dobrou.